Neděle 8.7.2007 13.00 Trondheim.
Thank you.
Červený to je. Tam je ta odšivka, tam bych šla na kafe. Port Arthur, to mají dobrý, ty otevřený střechy, no, a to by se mi líbilo. Všechno ze dřeva při tom přepichu vybílí, že? Tak to bych chtěla, takovouhle bych chtěla. Já nevím, no, ale tak tady je hned cestička dolů, to se tady spojí. Tady se mají spojovat dvě cesty, takže to...
tam a musím se podívat ze zadu. Takže ho teď můžeme vykam stresovat, jo? To má být nějaký bar.